Haló? Zdravím, Martine, tady Francová. Pořád se chceš zbavit archivování a nechat to někomu jinému? Znáš můj názor na stohy starých papírů. Co takhle na nějaký čas pustit celý archiv z hlavy? Další nudný výlet na kraj Anglie za starými knihami? Tentokrát ne. Poradím ti. Rok 1945. Nově objevená německá štola z konce války. Vážně? Kde? Západní Čechy. Kdy se vypravíme na místo? Bohužel, už na to nemám věk. Musíš jet sám. Víc ti řeknu u mne. Dnes odpoledne? Dobře. Přijď co nejdřív. Spoléhám na tebe, Martine. Strýcova nabídka byla tak trochu tajemná. O to větší však byla moje zvědavost. Nově objevená německá štola, to se nestává každý den. Ale proč ten spěch? Za chvíli bude 5 hodin, je na čase zjistit víc. Dobře, že jsi se nikde nezdržel. Věci nabrali spát. Poslouchám. To, co ti teď řeknu, ví jen pár lidí. A tak to musí taky zůstat. Slyšel jsi někdy o německém válečném projektu Nibiru? Nibiru? 12. planeta. Co tam má co dělat s Němci? Ano, 12. planeta. Němci by dali cokoliv za jakoukoliv technologii, která by jim tenkrát pomohla. Představ si, co by jim mohla dát technologie jiné vyspělé rasy. Ale 12. planeta je přece jen mýtus. To si myslíš? Také jsem dřív nevěřil. Ale to není podstatné. Podstatné je, že Němci věřili. A víc než to. Za svůj život jsem nashromáždil dost faktů a myslím, že nebyli daleko od cíle. Netuším, kam až došli, ani co přesně objevili, ale Nibiru každopádně není jen mýtus. Poslouchám. Teď není čas, abych tě do všeho zasvětil. Nibiru však existuje. Vím to. Teď ale k věci. Informaci o nálezu mám od svého kontaktu v Praze. Vše je už připraveno. Pojedeš do Prahy a setkáš se s ní na Karlově mostě. Ještě dnes? S ní? Ten tvůj kontakt je žena? Přesně tak. Musíme jednat rychle. Povolení pro vstup na místo nálezu a všechny dostupné informace dostaneš až na místě. Je toho trochu moc najednou. Co vlastně čekáš, že tam najdu? Já nevím, ale Němci na konci války ukrývali vše, co mělo nějakou cenu, aby to nepadlo do rukou spojenců. Výsledky jejich archeologických výzkumů se nikdy nenašly. Neexistuje žádné vodítko, kde je hledat, ale koncem dubna 1945 byly Čechy vlastně jediné místo ještě ovládané Němci. Jak tu ženu poznám? Přes den je to rušné místo, ale dorazíš až pozdě večer. Nebude tam moc lidí. Navíc už má tvoji fotku. Všechno je připraveno. Jmenuje se Barbora. Letenka je v té obálce před tebou. Třeba je to velká věc, Martine. Dám vědět, až dorazím na místo. Zatím nashledanou. Šťastnou cestu. Po odchodu z vily jsem nevěděl o moc víc, než když jsem přišel. Strýc ale vypadá tak přesvědčeně o celé věci. Nezbývá, než se vydat hledat odpovědi do srdce Evropy. Do Prahy jsem přiletěl až pozdě večer. Taxi mě dovezlo do starého centra, odtamtud zbývalo na Karlův most jen pár kroků. Jdu o něco později, než bylo domluveno. Snad tu počkala. Barbora tu není, asi jsem přišel pozdě.
Turista prohlíží si noční scenérii. Socha svatého Tomáše. Socha rekonstruována roku 1957. Dobrý večer, pane. Chcete nakreslit portrét uhlem? Ne, jen se chci na něco zeptat. Dobře, ale počkejte, až dokončím tuhle kresbu. To není problém, počkám. Teď ho nebudu rušit. Je na něm nedokončená kresba uhlem. Pěkná práce. Krásný večer, že pan? Ano, to je. Takže vás zajímá můj skromný stánek umění? Prohlédněte si tyhle krásné malby Prahy. Víte, víc mě zajímá něco jiného. Hledám tady ženu. Tedy láska vás přivedla až sem? To nemůžu říct, spíš důležité setkání. Zvolil jste dobré místo pro takové setkání, pane? I čas této vlahé noci, musím říct. Není to, jak myslíte, jen se tady máme sejít. Vlastně se ani neznáme. Jaká škoda, že? Nestihl jsem ale přijít včas, museli jsme se minout. Měla čekat přímo tady u té sochy, nevšiml jste si jí? Máte pravdu. Jednu ženu jsem zahledl. V tuhle hodinu jsem o samotě totiž mnoho žen nezavítá. Stála tu skoro hodinu a nervózně se rozhlížela. Měl jsem se tu s ní setkat dnes večer, můžete mi říct víc? Možná, ale paměť mi stíní muž, který přišel krátce před tou ženou. Jaký muž? Turista, někdo na procházce, co já vím. Nejsem detektiv, ale teď dovolte, abych vstřebal můzu tohoto místa a využil ji pro svou další kresbu. Chtěl bych si ještě promluvit o té ženě. Je to důležité. Tak dobře. Řeknu vám víc, ale pak mě už necháte malovat, ano? Již nyní jste mi stál dost času. Domluvím. Divný člověk. Než jsem dokončil jeho portrét, v rychlosti odešel a co víc, bez placení. Takový nepřítel umění. Podívejte, taky nemám času na zbyt. Když vám zaplatím, o co jste přišel, řeknete mi, co chci vědět? Rád. A přidám vám i portrét toho muže. 500 korun a jsme dohodnuti. To je celkem dost, nemyslíte? Je to dobrá cena. Kdyby byl portrét dokončený, stál by vás 1000. Dobře, tak mi ho dejte a už mi řekněte, co víte. Fajn. Stála tu nějakou dobu a zdála se čím dál víc nervózní. Když stála u sochy svatého Tomáše, viděl jsem, jak rychle něco píše. Ale když jsem se znovu otočil, bylo pryč. Nejsem z toho o moc moudřejší než předtím. Chtěl jste vědět všechno, co o ní vím, a víc ne. Tak díky. Užijte zbytek krásného večera, pane. Není o čem mluvit.